Nové zázemí budou mít záchranáři v Hustopečích. Ti nyní sídlí v hustopečské nemocnici v nevyhovujících prostorech bývalé kotelny. V areálu se nachází další nepotřebné objekty a právě místo nich vyroste moderní výjezdní středisko pro personál poskytující první pomoc i stání pro sanitky. Kraj se rozhodl ve spolupráci s městem, že část budov, které nejsou už dneska využívané, protože se zrušila dopravní služba nebo dopravní oddělení v nemocnici a ty garáže, které nejsou využity, takže se dají k dispozici rychle, která si tady postaví nové moderní pracoviště, které tady bude mít zhruba dva vozy pro potřeby regionu Hustopeče, který má zhruba kolem 40 tisíc obyvatel. První fáze demolice původních objektů odstartovala v pondělí 25. června. Zbouráno a odklizeno by mělo být do 14 dnů, začátek výstavby je naplánovaný na poslední čtvrtletí letošního roku. Tak je představa, že by se na podzim začalo a v příštím roce by už byla, jak se říká, nová rychlá k dispozici. A nějaký finanční odhad, nebo jestli je to vysoutěžený už nějak upřesnění? Zatím myslím, že soutěž probíhá, nebo bude probíhat, že se chystají podklady. Mám zatím takový předběžný, že by to mělo být kolem asi 25 milionů. Stavba nového zázemí pro záchrannou službu je součástí studie zpracované zástupci kraje a města v loňském roce, řeší celý areál komplexně a postupně plánuje další obnovu a dostavbu. V nemocnici se postupně připravují i projekty na zateplení hlavní budovy, využití půdních prostor a možná do budoucna se přistaví i křídlo pro zhruba necelých 50 lůžek, tak aby se nemocnice zmodernizovala a samozřejmě máme 21. století, tak aby už zmizely ty pokoje, kde je 3 až 5 pacientů. Významnou investicí, se kterou Jihomoravský kraj v Hustopečích počítá a která zapadá do celkové koncepce, je dům pro seniory. Ten mají zástupci kraje na stole již od roku 2008 a vedení Hustopečské radnice se ho nyní podařilo dostat mezi priority. Stavba by měla odstartovat na jaře příštího roku a hotovo by mělo být za 18 měsíců. Předběžné náklady přesáhnou částku 140 milionů korun a svůj domov zde najde 52 seniorů. Nové bydlení vznikne i z druhé strany nemocnice v ulici Žižkova. To byly původně pozemky samozřejmě města a když město předávalo kraji nemocnici, tak tuto část jako si vymínilo pro výstavbu takzvaných sociálních bytů pro, jak řekl, samoživitelky a podobné sociální skupiny. V Hustopečské nemocnici najdete celou řadu ambulancí, mezi které patří například chirurgická, urologická, diabetologická, kardio, ortopedická nebo rehabilitace, která nyní prošla kompletní obměnou. Lůžková část zahrnuje internu a oddělení ošetřovatelské péče a v areálu je také pohotovost pro dospělé.